Vítejte, vítejte v pořadu Co věštkyně zatajila s Radžnišem. Já vás srdečně zdravím. Taky jste zvědaví, co karty dneska prozradí? Co by nám jinak za obvyklých okolností věštkyně neřekla? No, uvidíme. Trošku mi tady přijde pod touhletou kartou, možná bych vám ji mohl ukázat, že jsou určité věci, které věštkyně vědět zkrátka nemohla. A důvod, proč nějaké věci vědět nemohla, může být rozličný. Jednak protože se nezaměřovala na nějaké věci, které nesouvisely s vaší vnitřní objednávkou. To mi chodí říct za prvé. Pak mi chodí, že se na věci nezaměřovala, protože nebyla celkem tak úplně zvědavá na to, že ji nějakým způsobem zkoušíte. Takže se vlastně ladila na tu vnitřní objednávku. A mně chodí říct, že tahle karta nám vlastně říká, že se od kartářky nemůžete dozvědět něco tehdy, když ji jdete zkoušet. To znamená, aby ona mohla odkrýt zákulisí nějaké situace, bude spíš od vás potřebovat, abyste udělali nějaký zevrubný popis situace, aby se zorientovala v situaci, v lidech a pak se mohla třeba už konkrétně naladit na nějaký ty lidi. Jo, jestli dělají nějakou pletichu nebo ne. Ale vy vlastně po ní chcete, aby udělala něco na blind. Což se asi tak od věštkyně jako očekává, ale to je, jako kdybyste po pekaři chtěli, aby vám sypal housky z rukávu. Rozumíte mi? Je to to samé. Že vlastně někdy, abychom zjistili nějaké věci, tak k tomu potřebujeme nějakou metodu nebo systematičnost nebo nějakou informaci, abychom se lépe nacítili. A zase mi tady leze na mysl setkání s lidmi, kteří se vydávali za manžele, byli to milenci a jejich potěšením bylo, když to v kartách vyplynulo, ale to je právě to zkoušení. Že jsou věci, které můžu sdělit, jsme milenci a rádi bychom se podívali na. Takže kartářka vám nemůže sdělit nějaké věci právě proto, když s ní hrajete určitou hru. Proto třeba já někdy nechávám lidi, když přijdou povídat o své situaci, abych se aspoň naladil na jejich energii. Že to nemusí mít třeba přímou souvislost s tím, co řeší, ale potřebuji, aby něco řekli, jo. Ještě mi teď chodí jeden příklad. A to je vlastně, kdy řeknete, no něco se stalo, nějak se to vyvinulo, ale já si počkám nejdřív, co mi k tomu řekneš ty a pak ti povím. Tak už tahle energie vlastně mě jako neoslovuje při mojí práci. Že jako se zastavím a řeknu, no a tak nebudeme hrát tuhle hru na to, že já to tady objevím to, co ty už víš, že ne. Že mi to přijde jako plácání energií, kterou můžu smysluplně potom použít k vhledu do té situaci, nebo k tomu, aby jsme se podívali na věci nějakým způsobem dál. Tak co ještě tam máme skrytýho za informaci? Někdy můžeme mít dojem, že nám věštkyně něco tají, ale ona to prostě nemusí vidět, ono to může být mimo její zorné pole. Že to může být ve vzduchu takzvaně, ale nemusí to zrovna přečíst, nemusí to zrovna chytit. Že jsou samozřejmě věci, které nám přijdou intuitivně, které nevyčteme v těch kartách.
Je to třeba hodně silné pocitově a někdy to zůstane viset ve vzduchu a zůstane to nevyřčené. A to může být různé důvody. Když třeba budu s někým pracovat a budu dělat párovou, jako, nebo jak tam říct, budu dělat nějaké vhledy s kolegou, tak je možné, že se budeme o tu informaci v duchu přetahovat a nepřijde ani jednomu z nás, protože energeticky si budeme přitahovat jenom k sobě. A nebo to může chodit jenom jednomu z nás, a nebo se můžeme do toho pole sahat tak jako na střídačku. Ale když se o to budeme přetahovat, tak to nemusí přijít ani mě, ani jemu. A stejně tak je to podobně s tím klientem, akorát v tom rozdílu, že u klienta musí vzniknout prostor k uvědomění. A dokud tam ten prostor není, tak ta informace nepřijde. Jo, že vlastně určitou část během té práce vlastně dělám prostor pro uvědomění. Přemýšlím, jak by se to dalo ukázat prakticky. Potřebuji rozšířit úhel pohledu toho člověka na nějakou záležitost. Třeba tam je úzkoprsej v nějakým ohledu, třeba něco posuzuje. Jo, třeba teď mi chodí říct, jo, že je postava matky, která si pořád někde vzadu na zadních kolečkách myslí, že sexualitu si její syn vybral. Takže vlastně, když půjde do konfrontace s tím synem, tak tam bude mít, že nevím, třeba mu řekne, no když jsi tuhle cestu vybral, tak se nediv, že. A teď přijde třeba na výklad a bude se ptát, jestli si někoho ten její syn najde. Jo. Tak aby vůbec mohla přijít, mohla být vůbec vzatá v potaz tahle otázka, tak bude nejdřív potřeba udělat prostor pro to, aby si ta matka uvědomila, že to nebude věcí výběru, co se týká toho syna a jeho sexuality, ale že to bude věcí nějaký přirozenosti, jak se to děje. A dokud vám tam nezmění ten úhel pohledu, tak jí vlastně nemůže přijít žádná informace. A teď je otázka, proč? Protože si třeba myslí spoustu dalších věcí, spoustu dalších klišé. Opromiskujte. Možná tam má nějakou vinu, kterou ještě nepochopila, nerozpustila, takže nemůže pochopit zákonitosti fungování komunity. Takže vlastně bude mít představu, že ten její syn by se měl seznámit na plese, ale rozhodně by jí nenapadlo, že by měl jít do gay klubu, nebo rozhodně by jí nenapadlo, že může partnerství vzniknout zcela jinak, než je tomu u heterosexuálů. A chodí mi říct, že toto je příklad toho, proč věštkyně něco zatajila. Že to hodně souvisí s tím, s čím přicházíme za tou věštkyní, s tím, co si myslíme. Teď jsem se snažil poukázat na takovou tíhu v myšlení nějaké imaginární postavy, v tom, na čem je založené, co je tam nepochopené. A dokud se vlastně nevytvoří ten prostor, aby něco pochopila, očistila, odpustila, tak vlastně nemůže dostat ani odpověď na tu otázku, protože by ji jednak neakceptovala
ale ona by jí vlastně ani nerozuměla. Takže věřte, že někdy tu odpověď nedostáváme, protože bychom jí nerozuměli. No a my se uvidíme ještě jednou příští týden naposledy. Mějte se.